GamePage vám přináší nové herní monitory BenQ XL2411T, které byly vyvíjeny profesionálními hráči pro úžasný požitek ze hry. Vyhodnejte si GamePage s energeťáky Big Shock s novými příchutěmi Orange a Cola. Big Shock tě vrátí do hry. Se Škorpiony se staneš jedovatým soupeřem pro každého. Vyzkoušej nové herní periferie. GX Gaming, sponzor pořadu. Ahoj, hlásí se vám Ondra Broukal s dalším dílem vašeho herního pořadu. Co si vezmeme na paškál jako první? Sami vidíte, Lost Planet 3. Teda pardon, vlastně Dead Space 3. Dead Space 3 minul cestu označenou cedulkou Survival Horror a místo toho kráčí po stezce větší akce. Zarytým fandům prvního dílu proto vstávají vlasy hrůzou na hlavě, nicméně z globálního pohledu jde o kvalitní titul. Za mě 80 ze 100. Už dvakrát musel Isaac Clarke bojovat s hrozbou tajuplných artefaktů způsobujících přeměnu mrtvých v krvelačné bestie. Přesto mu autoři stále nedají pokoj a do třetice všeho dobrého i zlého z něj činí hlavního zpracovatele nekromorfského masa. Tentokrát s tím rozdílem, že krom opuštěných vesmírných lodí a základen okusí i prostředí ledové planety, která by měla ukrývat klíč k finálnímu řešení jeho noční můry. Zatímco v prvním díle Dead Space byl Isaac prostým inženýrem, jenž sotva udržel zbraň, třásl se na každém kroku a byl rád, když tu a tam narazil na náboje do plazmové řezačky či lékárničku, ve trojce máme tu čest s Rambem budoucnosti, který si na nedostatek munice a ozdravných prostředků nemůže vůbec stěžovat, ani na hard obtížnost, a který za celých 19 kapitol přežije události běžným smrtelníkem nepřežitelné. Je to trochu divoký posun, nicméně i přes jasný příklon k větší akčnosti není hra prostá děsivých okamžiků. Opět tu totiž najdete pasáže, kdy bloudíte temnými chodbami, v pozadí slyšíte hrozivé zvuky a s prstem na spoušti čekáte, kdy na vás zase něco vybafne, kdy odletí kryt ventilace a stádo nekromorfů zahájí útok ze všech světových stran. V takových případech nebudete vědět, kam dřív skočit a který pařád odstřelit jako první, protože stejně jako v předchozích dílech, i tady platí, že nejsnáz se nepřátel zbavíte očesáním jejich údů. Naštěstí si opět můžete pomáhat stází a hbité útočníky alespoň na krátkou chvíli zpomalovat. I schopnost kineze zůstala zachována, takže není problém přitáhnout odseknutý dráp a použít ho jako improvizované kopí. Kinezi ale také samozřejmě využijete při řešení několika prostých hádanek. Stejně jako dřív dojde na poletování ve vzduchoprázdnu. Naopak výraznou novinkou je prostředí zasněžené planety, kde strávíte zhruba polovinu hry. Atmosféra tím překvapivě netrpí, exteriéry často střídají interiéry a připadáte se jak v Carpenterově filmu Věc. Jediné, co dojem kazí, jsou nezáživné přestřelky s lidskými vojáky. Design úrovní není špatný, je na co koukat a nevadilo by ani časté se vracení přes již navštívená místa. Tedy jen kdybyste se při každé zpáteční cestě trapně nestávali terčem nových a nových útoků, čímž pádem hra postupně pozbývá na jakékoliv překvapivosti. Naopak potěší přítomnost nepovinných vedlejších misí, takže kdo chce, může si nadprůměrnou herní dobu o pár desítek minut natáhnout a dostat se na nějakých 16-17 hodin. Co je třeba zmínit dál? Zbraně a jejich výrobu. Nově musíte hledat plány, součástky a hlavně pomocí malých robíků schánět suroviny. Pak budete schopni stavět své vlastní nástroje zkázy.
Můžete vybírat z řady hlavní a podvěsů a je jen na vás a vaší trpělivosti, co z toho nakonec vzejde. Znovuhratelnosti napomáhá i fakt, že po prvním dohrání se odmknou nové a náročnější režimy hraní. Grafika se mi líbila a rozhodně vyzdvihuji hudbu a zvuky. Ty jsou opět parádní. Potěšila mě i možnost projít kampaň v kooperaci s kamarádem, takže pro mě osobně není Dead Space 3 zklamáním. Pokud od něj ale čekáte klasický survival horror, ruce pryč. Are you fucking kidding me? Po hře týdne se hlásí o slovo novinkový přehled v čele s čerstvě oznámeným třetím dílem famózního RPGčka Zaklínač. Ten má přinést obrovský otevřený svět v nádherné grafice a bez otravných loadingů. Cílovou platformou jsou pochopitelně PCčka a nadcházející nové konzole, takže na vydání si budeme muset počkat až do roku 2014. My si ale počkáme rádi. Tvůrci postapokalyptického titulu Wasteland 2 konečně ukázali záběry přímo ze hry, a to ve formě 17-minutového komentovaného videa. Principiálně jde o izometrické RPG s tahovými souboji, ve kterém se svojí partou brázdíte svět postižený nukleární katastrofou. Dočkat bychom se měli už letos v říjnu, těšíme se! Na co se naopak netěšíme je střílečka The Walking Dead Survival Instinct. Ta nemá nic společného se skvělou sérií epizodických adventur a podle dostupných záběrů vypadá odpudivěji než zombíci, které v ní budete kosit v kůži Daryla Dixna. Dějově se odehrává ještě před známou televizní sérií a vychází už v březnu. Milovníci adventur jistě zajásají nad snahou oživit legendární The Longest Journey v podobě projektu Dreamfall Chapters. Projekt má být zafinancovaný díky aktuální kampani na Kickstarteru a zatím je vše na velmi dobré cestě. Na závěr zpravodajského bloku pro vás máme upozornění na blížící se rozjezd celoročního seriálu offline a online turnajů BenQ Grunex Challenge 2013. Tento rok se bude soutěžit ve hrách Dota 2, Counter-Strike Global Offensive, Call of Duty 4 a FIFA 13. Přičemž do velkého grandfinále postoupí hráči, kteří budou mít na konci sezóny nejvíce bodů. Stejně jako loni budou připravené atraktivní výhry, mimo jiné grafické karty a základní desky od MSI, herní monitory BenQ, myši a klávesnice od GX Gaming, kartony plechovek energetiáků Big Shock a řada dalších. Grandfinále se uskuteční na konci roku na pražském výstavišti a hráči se zde zahrají na nabušených počítačích HAL 3000. Více informací najdete na stránkách pořadatele www.grunex.com. Mluv. Co nás čeká teď? Preview na GTA 5. Špatná odpověď. To už jsme měli. Určitě nejsme jediní, kteří se po demu Splinter Cell Blacklist z loňské E3 zamysleli nad tím, kam chce vlastně Ubisoft se svými herními sériemi směřovat. Splinter Cell, ikona stealth žánru, která se objevila jako zdatná konkurence Metal Gear Solid, se v posledním díle jménem Conviction hodně přiklonila na stranu akce. Blacklist zase v demu nabídl pohled na Sama, který jakoby omládl o 20 let, skákal po zdech jako Altair a bez zábran likvidoval protivníky. Takže co se na nás vlastně chystá? Nějaký crossover mezi Splinter Cellem a Assassin's Creedem? Podle posledního traileru a hlavně svědectví zahraničních novinářů, kteří měli šanci hru zkusit v jejím aktuálním stavu, je skutečnost překvapivě dost odlišná. Story jistě stačí v rychlosti zopakovat. Ze Sama Fishera je velitel nově ustanovené tajné organizace Fourth Echelon, která je tak tajná, že má dokonce sídlo v letadle jménem Paladin. První zajímavostí je, že v Paladinu se soustředí celý tým Fourth Echelon, a před misí v něm můžete volně chodit a mluvit s ostatními. Je tu stará známá Grim a také nováčci Briggs a Charlie.
Do Splinter Cellu se tak dostávají nečekané RPG prvky. Budete moci mimo jiné přijímat vedlejší mise, které vám kolegové nabídnou, skrze ně získávat nějaké peníze navíc a za ně potom vylepšovat svoje vybavení. Oproti minulosti to působí sice trochu podivně z hlediska děje, ale hratelnost by tak mohla získat na různorodosti. Vaše odměny a hodnocení závisí na herním stylu, který zvolíte, což snad bude znamenat příklon k tradičnímu stealthu, kvůli kterému si Splinter Cell získal tolik fanoušků. Hra vás bude klasifikovat do jedné ze tří škatulek. Duch, panter nebo útočník. Rozdíl mezi duchem a panterem spočívá jenom v přístupu k nakládání s protivníky. Duch omračuje, panter zabíjí, ale ani jeden se nenechává odhalit. Útočníkovi je jedno, že hraje Splinter Cell, s klidem pustí všechny alarmy a na konci inkasuje podstatně menší odměnu. S lehkou obměnou se vrací oblíbený systém Mark and Execute, nyní povýšený na Killing in Motion. Označíte několik nepřátel a ty potom v efektní sekvenci zlikvidujete. Oproti dřívějšku to bude v Blacklistu ještě lepší podívaná. Podle reakcí zahraničních redaktorů, kteří si zahráli dvě mise, je několik zabitých nepřátel nevyhnutelných, protože jde o součást příběhu. Ale jinak můžete uhrát celou misi klidně jako duch nebo panter. Pro mě osobně se tak Blacklist konečně posunul do oblasti her, na které se opravdu těším a vyhlížím termíny jejich vydání. Což se po E3 rozhodně říct nedalo a upřímně se stále nemůžu zbavit obavy, jestli si zvyknu na Sama Fishera s novým dabérem. I'm bringing the UAV online now. Briggs, redirect to my current location. Inbound now. Uvidíme. On se povede dodržet datum vydání, plánované na konec letošního srpna. A je tu soutěž. Tentokrát hrajeme o PC verzi očekávané akce Alliance Colonial Marines spolu s tričkem a plakátem, které do soutěže poskytl distributor hry společnost Comgat. Stejně jako minule nás zajímá, které všechny hry jsou v následující ukázce. Mohli jste je vidět v roce 2011 na ČT2 v našem pořadu. Své odpovědi posílejte na uvedenou e-mailovou adresu nejpozději do konce února. Nápovědu hledejte v e-vysílání České televize. Tohle je Dante, jak ho znáte, ale časy se mění a to platí i pro nejnovější díl bojovky Devil May Cry. Pátým dílem série Devil May Cry stačí strávit chvilku, abyste pochopili, že se jedná o povedenou bojovku, která si vás získá hlavně svou rychlostí, stylovostí a zábavností. Tedy pokud nejste skalní fanoušek série, ti musí překousnout příliš nízkou obtížnost a počkat si na další průchody hrou, které se odemknou až po jejím dohrání. 80 ze 100. Dlouho před vydáním budila vizáž hlavního hrdiny rozpaky. Zbytečně. Dante sice prošel od posledně docela výrazným faceliftem a i když nyní vypadá trochu jako nadutý teenager, jedná se až o překvapivě důmyslně vytvořenou postavu. Pokud totiž odhlédnete od jeho lehce frackovských manírů a toho, že při prvním hraní příběhu nemá na hlavě bujnou bílou kštici, budete chtít rozhodně vědět, co ho vlastně žene kupředu. Nečeká na něj totiž nic moc záviděníhodného. Cesta k tomu, aby odhalil svůj původ a zjistil, proč se ho všechno zlo světa snaží najednou zbavit, totiž bude velmi trnitá a povede skrz rozsekané části prapodivných monster, včetně několika bosů. You missed. My name, by the way, is Dante. Jedna věc se studiu Ninja Theory, které stojí například za vynikajícím Enslaved nebo nadprůměrným Heavenly Sword, nedá upřít. Mají spoustu neotřelých nápadů a rozhodně se je nebojí použít tak, aby se u nich člověk výborně bavil. V tomto případě je řeč o bojovém systému a vůbec Danteho pohybech. Pořád budete někde ve vzduchu, většinou v několika veletočích hruba do nepřátel, ze kterých pak ladným skokem přeskočíte na další grupu
abyste po dvou minutách konečně dopadli na zem a spolu s vámi pár flákot prohnilého masa. Při tom všem budete plynule kombinovat jednotlivé nástroje zkázy, kterými vás tvůrci vybavili. Krom pistole či brokovnice pro boj na dálku jsou to zbraně na blízko, rozdělené do dvou skupin dle původu. Zatímco ty andělské se vyplatí především na nepřátele s modrou aurou, ty démonické více zraňují stvory s červeným nádechem. Časem budete mít krom meče k dispozici také sekeru, kosu nebo vrhací hvězdici, každou s vlastními útoky, které nakupujete za nasyslené bílé orby. V boji využijete i vystřelovací háky, jimiž se přitáhnete k nepřátelům, nebo si nepřátele přitáhnete k sobě. Háky se ale hodí i ve chvílích klidu při zdolávání propastí a přeskakování ledabile rozházených plošinek, kterých je v celkem 20 úrovních požehnaně. Cesta vpřed je sice víceméně lineární, přesto je na co koukat. Vše je totiž zabalené v moc hezké grafice, která vynikne zejména na PCčku, kde je vše možné sledovat v ďábelských 60 snímcích za vteřinu. Hardwareové nároky přitom nejsou nikterak krvavé, taktéž tvrdá elektronická hudba v pozadí dává vaší řezničině šťávu. I přesto, že nový Devil May Cry je podle nás výbornou hrou, nesedne úplně každému. Příznivci série mohou brblat nad tím, že to vypadá spíše jako evropská a nikoliv japonská rubanice. A také nad faktem, jak snadno lze během bojů získat nejvyšší bodové známky. To ale po dohrání řeší další, podstatně náročnější obtížnostní módy. Ovládání na myši a klávesnici sice není úplně jalové, přesto doporučujeme využít ovladač a také si musíme lípnout na adresu kamery, která se v úzkých koridorech při otáčení pohledu sem tam zasekne. Do závěrečných titulků už mnoho času nezbývá, jen tolik, abychom vás seznámili s našimi top 5 hrami. A protože hrou týdne je Dead Space 3, jde o tituly, u kterých se naši redaktoři nejvíc báli nebo bojí. Páté místo v žebříčku nejstrašidelnějších her u nás zaujímá parádní střílečka Fear z roku 2005. Ta se může chlubit nejenom skvěle zpracovanými přestřelkami, ale i holčičkou Almou, která na vás bafá v nejméně vhodných chvílích. Jako čtvrtá u nás skončila hororová lahůdka Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth, inspirovaná díly geniálního spisovatele H.P. Lovecrafta. Jde o akční adventuru, která vyšla ve stejném roce jako Fear a líčí neradostné osudy jednoho soukromého očka. A key. This should help downstairs. Bronz se svými ostrými zuby a pařáty vybojovali vetřelci z prvního dílu Aliens vs. Predator, protože právě oni byli příčinou zvýšeného srdečního tepu při hraní za mariňáka. Bylo jich hodně, byli zatraceně rychlí a mohli přijít odkudkoliv. Těsně pod stupněm nejvyšším skončil psychologický horor Amnesia The Dark Descent, nástupce neméně kvalitní série Penumbra. Ocitli jste se v něm v obrovském hradě plném hrůz a při jeho procházení museli trpělivě pečovat o své duševní zdraví. Nejděsivější hrou podle hlasování naší redakce je nezávislá věc jménem Slender. Žánrově jde o postrach spodního prádla, protože až v temném lese potkáte jednoho pána, tak se z toho... No, schválně se Slendera stáhněte a vyzkoušejte. Jsme samozřejmě zvědaví, u jakých her se bojíte vy a co vás v nich kdy doopravdy vylekalo. Napište nám na naše facebookové stránky. Já se s vámi loučím a příště na viděnou u dílu, ve kterém si posvítíme na vetřelce a koloniální mariňáky. A také na nový díl střílečky Crysis.